Slyšíte zvuk chata z PlayStationu? Doufám, že ano. Takže vypadá to, že by dneska všechno fungovalo výjimečně. Žádné pády kamery, žádné problémy. I don't believe it. Nechceš skipnout dvojku a zahrát si rovnou trojku? Hlavně prosím tě, děláš si ze mě p***. Jako... No. Tak. Kámo. Jsem překvapený normálně. Já se kámo asi radši tu hru přepnu sám, ne? Se mi to nestihneš? Já člověče plánuju, že budu možná dohrávat v neděli celou trojku. Dokážu já za jeden den dohrát trojku? Má to třeba 10 hodin gameplay ta trojka? No protože jednička má 9, že jo? Nemám. OK, takže bych musel takhle začít třeba ráno a zkusit to prostě, OK. OK. No tak jo. Tak přátelé. Let's go, ty vole. Let's go. Já jsem dohrál Far Cry 6 za 12 hodin. Já jsem dohrál tvojí za 6 minut. Gratuluju, brácho. Doslova no one asked prostě, jako chápeš. Jakože literary no one. No. Výborně. Tak. Já jsem zapnul klímu. Tak tady bude, jaká má asi trochu horko. Ah! Yes. Tak. Na tebe kámo, to v pořádku fungovat, jo. Už se z tebe stává cukrová tenča. Jakože už mám kámo o 6 kilo víc, to je pravda, no. Here we go, kámo. No. Takhle v pohodě? Je to v pohodě? Yes. Tak dámy a pánové. Věřím tomu, že dvojka je určitě výrazně jednodušší než jednička. Takže nebude žádný problém. Dohrajeme to. Dáme si dneska krátké pár hodinové intro. A jdeme. Ne. Kámo, jako bys s tím, jaký problém jsem měl s jedničkou, tak prosím, ne. By defeating Ares, Kratos, the once mortal warrior, became the new god of war. Prosím, pouze pokud dočetl. Kratos soon found himself alone on Olympus, shunned by his fellow gods. But Kratos had no need for the love of petty gods. Prosím, čtěte, akorát jsou tam nahé ženy. Takže jděte, když tak odejděte. Jo. To zapomněl. My lord Kratos! Another city is ready to fall! Soon all shall know the glory of Sparta! Jasné. Enough, Kratos! With every city you destroy, the wrath of Olympus grows. Soon I will no longer be able to protect you. I need no protection. Do not forget that it was I who made you a god, ghost of Sparta. Do not turn your back on me. I owe you nothing. Yeah, yes, sir. Then you leave me no choice. Kratos had turned the pain of his memories into hatred. Hatred for the gods. Who had refused to free him from the nightmares of his past deeds. And so he went to Rhodes to deliver the final blow to the besieged city. Takže on přímo šel zničit to město, aha. Wow. Conspire against me! Aha!
To hraješ na PS3, to je PS5. Počkej, what the fuck? Takže Athena tady povolala nějakýho titána na něj. A Kratos zmenšila. Ježíš, kámo, to je zase tak strašně epický začátek tohleto. Jo. Jo, takže to je začátek hry toto prostě. Jo. Dobře. Jo, mě chybí ability, že jo? Jasně. Dobře. Jo, ability mi teda koukám chybí všechny. Tak, to se takhle teda zeptám. Zvuk je v pořádku, jo? Nemám to, kámo, ty vole, slyšet. Titulky nejsou. Titulky ve dvojce prostě ještě nejsou pořád. Ability máš? Nemám všechny. Zaspoň jakoby nevidím je. Jo, bylo. Jasně. Ale takhle teda, kámo, souhlasím jako třeba s tím, že titulky by měly být automaticky v každý hře. Dneska už rozhodně. Ty bláho, kámo. Ty si děláš prdel s tím startem normálně. No a teďko co? Zvednu tohle? Nezvednu. Počkej, mobka? Dobře. Výborně. Tak jak já mám možný, že Athena má takovou sílu, že je schopná prostě ty vole sundat Krata. A R1? Počkej. Rapidly press kolečko, jasné. Ty jsi pořád bůh? Tak jasně, že jsem kámo bůh, tyhle, to vždycky říká moje žena. L2? Jasně. Takže mám pořád poslední rage, jo? Výborně. Do prdele, kámo. Jo, mi to kombo předělali, koukám. Aha. Jo, tohle je útok, který znám z 18. Jasně. Holy shit. Tak a běžme dál tím pádem teďka. Tady mám žibůtky. Ale, proč mi kámo nefunguje R1? Někámo nefunguje tlačítko R1. Jo, protože já je mám prohozený v PlayStationu, že jo? Jo, máte pravdu. Já jsem přebindoval ovládání kvůli jedničce, kde oni to mají rozbitý, takže... A kde to je? To bylo systém ovládání. Zvuk, obrazovka, přísluško. Ovladač. A zkrátky před volby ovladače. Yes, tohle je ono. Takže, vlastní přiřazení a teďko potřebujeme R1. Tak a R2 bude R2? Ne. R1 bude R1 a R... Ano? Výborně. Pořád, už to už nefunguje, ty vole. O! Ne! Počkej, to je PS3-kovej ten? Že tady jste mi fakt poslali ty friendy, jak jste všichni? Jste úplný mentálové. What the fuck? Ježíš, kámo, ale jak mi fakt...
Pak se kámo divíte, že mi padá stream pořád, jo, normálně. Jak mám kliknout do té hry? Ano, zpátky. Petře, jak chci otevřít videohru? Ano, dva. Aktivní, zpět do hry. Jak se leze z toho do toho menu pryč? It's not... Já ji nechci květnout, ale... já se chci vrátit zpátky do hry. Jak se vrátit zpátky do hry? Ne? Já tu kámo normálně fakt nemám tlačítko na to se vrátit zpátky do hry. To si děláš, prdel. Holy shit, kámo. Klikni na PlayStation. No a jakože tady prostě. Ne, to ti ukazuje tu utilitu. PS button? Ne, PS button ti otevře PS5-kový menu. No. Trojúhelník, kde funguje? Možná tohle? Ne, tohle to je share, tohle? Ne, nefunguje to, kámo. Nefunguje mi ani jedno z toho. Ty to si děláš prdel, ne? Máte do PS5-ku? Můžete to zkusit? Protože tohle je fakt nějaký divný, tyjo. Touchpad mi taky nefunguje právě. Ani jedno z toho. To je zvláštní. Tam prostě musí být nějaká přednastavená věc, akorát nevím kterou, tyjo. Jsem na začátek, seš no, gratuluju, kámo. Ale teda, jakože what the fuck? Já prostě nemůžu nikam dál kliknout, kromě těch třech věcí, a to je všechno. A ani jedno tlačítko nedělá nic prostě. To musím vážně prostě jako doslova květnout hru, jo. To je blbost, vole, R1, R2. Ne. Jak jsem doprdele, jak se mi vůbec podařilo tebe zapnout tohoto menu? Třeba. U toho game vidět nahoru, nejde to. Já nemůžu nikam vidět, já to mám doslova akorát tady tohoto jedno a to je všechno. Ty krá, tak děláš si prdel ale ze mě. Třeba haptika. Taky nefunguje. Start taky nefunguje, select taky nefunguje. Ne. Intern taky ne, ani jedno z toho. Nedělá nic. Je to nejmožný snad, ne, tohleto? Ty prostě, kámo, jakoby vlezeš do menu a nemůžeš vypnout hru? Drž touchpad, držím. Držím touchpad a nedělá to nic. Ne. OK, dobrý, jdu kámo zavolat Lukáš bez PlayStationu. Ten bude určitě vědět. To jsem na kámo zvědět, co to vleze. Ty jsi PPG, protože oni to mají rozbitý. Tak jsem já PPG, chápeš? Čau, Lukáši, máme takovou technickou otázku, můžem na streamu. Mám zaplay God of War z PS3 na PS5. A mně se otevřelo PS3 menu, který nejde zavřít a jde zavřít akorát tak, že bych vypnul úplně hru, kterou mám uloženou. Je nějaký způsob vypnout to menu? A to hraješ na PS5 jako v tom PS5, yes. Jsou, jo? Yes. A jo, klasicky. Ale to musí normálně jít uložit a vypnout. Ne, nejde. Nejde, zkoušeli jsme. Hele, dobrý, díky Lukáš, jdeme zkoušet. Čus. OK. Nedělá to kámo nic, no. Takže prostě vypnout hru, ty vole. Ježiš, kámo, tohle je painful. Takže co s tím, ty vole? Prostě kámo, já normálně fakt rozbiju i hru. I potom, co je 20 let stará zase prostě, jo. Píčo, můžu já do prdele aspoň se vrátit jakoby do hry jako takový? Dobrý, takže já dám prostě God of War 2. Zavřít hru. Já si vůbec to menu otevřel, to právě nemám tušení. Taky to kámo jakoby nechápu.
Doslova ale žádný tlačítko neudělalo vůbec nic. Můžete to zkusit někdo vygooglit, prosím vás? Koukněte se mi na PS5 tu PS3. Emulace přes PS Plus. Jak se otevírá a zavírá fyzický menu. Pravá strana touchpadu? Nejde to. Nejde to. Zkoušel jsem všechno. Prostě buď to je to kámo nějaká kombinace, že to je třeba ty vole, nevím, pravej touchpad plus třeba R2, nebo něco takového. A to jsem nikdy neskoušel. Tak pokus 2. PS button na stačí kliknout na hru, co hraje a dá skrýt menu. PS button a kliknout na hru, co hraje a dá skrýt menu. Jakože by tady mělo být napsáno jakoby skrýt menu. U toho. Okay. No, tak znova. Tak znova vole. Kámo, to je pain. Takhle je to v pohodě? By defeating Ares, dá se skvělit taková scéna? Nedá. However, Kratos soon found himself on Olympus. Shunned by his fellow gods. Píče, to je takovej pain normálně s těma starýma hrama. Vždycky prostě. Vždycky je něco rozbitýho. Proč? A jdu vstát zatím. Enough, Kratos. With every city you destroy, the wrath of Olympus grows. Soon I will no longer be able to protect you. I need no protection. Do not forget that it was I who made you a god, Ghost of Sparta. Do not turn your back on me. I owe you nothing. Then you leave me no choice. Kratos had turned the pain of his memories into hatred. Hatred for the gods. Who had refused to free him from the horrors of his past deeds. And so he went to Rhodes to deliver the final blow to the besieged city. Čau, Loki, se zdar. Dobrý, takže teda ani jakoby jeden z tisíce lidí v chatu nenašel, jak by řešil takovýhle problém, prostě. To je zajímavý, ty krávo. To je fakt divný. Moderátoři by štěknutli, jako by fakt seriózky to by si vyšlo. To musíme zjistit. Pak se to kámo tyhle někde rozesere v polovině hry a jste v hajzlu. Double click pass button, je. By měl fungovat. Rychle. Aha. Ok, tak to je zajímavý. Athena, you will... Tak druhý pokus, jo. Tam se to jakoby rychlej no hit, ty vole. Tak to vlastně občas bývá. Je zvuk v pořádku, čete? Doufám, že ano. Nádhera. Ty vole. Tak já byl toto kombo je třeba úplně perfektní. Tak. Ty piče, to je takovej hit, musíte dát fakt na prdel ze mě. Nádhera. To je blokování, jo? Fakt te chlapi.
Jo, funguje. A kdyby nefunguje Paris z nějakého důvodu, to je divný. To by asi mělo fungovat. Jako ten kombat je hrozně satisfying, ty vole. Je no. Nice. Máme to. To tam zjistila poslední mobka? Myslím, že jo. Čau, zmizíku, děkuju. Vítej, kámo. Veliký hype pro zmizíka, kámo. Děkuji. Tak ano, bránu otevřu, doufám. Můžeme čet nějaký hype pro zmizíka za tý trojku. Kámo, čete? Neprůjďte mi normálně dneska. Jo, tak takže parírování by ještě fungovat nemělo. OK, tak teď už, dobrý, to jsem nevěděl. OK. Ty, jak já budu ten začátek hry, toto normálně. Tak, bedna. Výborně. Zelené orbity rechargují životy, děkuji. To jsem tak nějak jako si všiml. Tak, teď ještě zatím čete řekněte. Jak moc těžká je dvojka oproti jedničce? Vy jste říkali, že to je výrazně jednodušší, jo? Výrazně lehčí, ok, tak to je příjemný. Takže to zvládne všechno bez prti, jo? Aha. Dobře, ty tady budu jako bojovat jako s kolosem, jo? Oh shit, kámo. Já ho kámo asi nezraňuju, ne úplně. Nebo nezdá se to spíš. Jasně. R1? R je pravá, Claude. OK. Já mu takhle jakoby začíná ta hra, děláte se ze mě prdel? Jakože fuck really? Ty krávo. Jasně. Pozor. Jako dostal hit. Takže dá se kámo taky nějakou jako variaci má, ne? Jako kámo, jsem představ, že jsi tyhle casual hráč a začneš tyhle těm encounter. To je jako ty vole, jo. Jo, tak to je prostě pomitý týpek hází mrtvole, jo. Jo, rána. Jasně, výborně, takže fáze. Děkuji. A mezi fáze. Tak. A teďko. Pojď. Tady už se zarysil taky vědnice. Někam opoli ruce? Ne! Do píči zasraný quick time momenty, do píči ty vole! Retardovaný v starý videohry! Bože, proč? Prostě kámo zase! Znamená prohlá proti Soše. Au. Prosil se to? Výborně.
Tak a teďko čete, teďko perfektní gameplay, jo? R1. Extrémně hodně kolečka. Nevěřím, kámo. Dokázal jsem to. První pokus. Tak a zpátky do vody, jo. Aha. Ty kámo, ta hudba je zase skvělá. What? Možná střed? Jo, tady je tunílek. Aha. A tady jdeš. Jo, takže to je nějaký nový engine, kde nebyla jednička, jasně no. Mhm. Tak, já mám save point. Zeusky dal oportunitu si uložit progres. Děkuji, Zeusy. A... V této době začali vývojáři chápat, jak dělat hry na PS3. A počkej, God of War 2 je už PS3? Jo, takže God of War 1 byl konec PS2 a God of War 3 je začátek... Ne, PS2, aha. Takže toto je konec životnosti PS2. A to, co akorát teďko vidíme, tak je vlastně remake na PS3. Původní. Jo. Aha, swinging moment. O, tak to je zajímavá mechanika. HD verze akorát, tak HD verze to je jedno teďko asi. Je to víceméně akorát 60 FPS patch a lepší rozlišení. Tak on to kámo dělá celkem dost tohleto, že jo? Ty kámo, co to je za ability tohleto, bože můj. Prostě prosím tě, je to Odiovi, ne Ozeovi, já vím. Děkuji, Eliško. Výborně. Pednu tady můžu asi nechat, když mám všechno, že jo? Aho, XP si rád vezmu, ale. Já si troufám říct, že jednička byla vši atmosféru, zatím rozhodně jo. Shit. Tak. Máme drobnej problém. Aha, počkat. Jo, má rozbitou ruku. Můžu já se někam pohnout? Můžu. Jasně. Já jsem se kámo řekl, že to rolování není jak v Dark Souls, ty vole. Jo, tady je ten, jasně. Ty krávo, to je normálně boss fight na začátek hry, ale jakože úplný začátek hry. To je fakt šílenost normálně, hrozná šílenost. O, děkuji. Oh shit. Jak se vám dopadlo tomu vyhnout, jo, správně. Ještě jednou to zkusíme.
Nice. Tak. Já jsem kamla na druhé straně, vole. Bych to jako stihnul, já? Tak. Dáme si první pokus? Nice, let's go! Ja, a takhle to pokračuje znova, jo, jasně. Ty vole? Dveře, možná, že bych to dokázal zablokovat ty útoky jeho, zkusím to. Ne. Interesting. Mně přijde, že já taky, že nemůžu evitnout žádný jeho útok, jo? Jo, tak jsem to zablokoval. Nezablokoval. Jo. Tak já mám, to je zajímavý, takže já bych prostě musel doslova skákat jakoby tam a zpátky. Jako, ale potom mám dávat sakra hity, ty jo. No. Zajímavý. Rolování na invisible framey? Ne, v jedničce to tak nebylo. V jedničce právě si neměl žádný invisible framey. A teda dělal by se, že by to bylo tady trochu jinak, ty vole. Ale já fakt nemůžu rolovat jediný útok, ty blá. Takže vážně, jakoby rol ve správný čas opravdu má invisible framey, jo. OK. Tak to je dost důležitý teda. Píče, já jsem to vážně myslel. Aha. Dobře. Ta! Já jsem... Na... Ach jo. OK, dobrý, v pohodě. Prostě výborný začátek hry, kámo. Ještě. Co k tomu? Co k tomu jako dodat? O, to byla krásná první fáze. Tak. Ty vole. Já mám člověče dománě fakt pocit, že ty postavy začínají být jakoby čím dál, tím větší problém už od konce jedničky, ty jo. Prostě já bych na toto měl být schopný, zvládnu třeba bez hitu, ne? Že jo. Ale prostě, jak to mám doprve rolnout tohleto? Teď jsem to rolnul? OK. Oh, let's go! Začínám to chápat. Nevěřím. Tak. Jsi byl zbrklej, Claude, prosím tě. To rozhodně není pravda. Teďko to tady se akorát pokazit, jo. Tak. Tak, vidíš oko? Skoro, ty vole. Oh. Kamera? To si děláš, prdel. Jak mám toho tomu kurva uhnout? Jako by tě musí těšit na Ragnarok, ty vole, no. To bude prdel. Tam budu kámo zase umírat 14 hodin u jedný Valkýry. Ty třeba jsou OP jako svin. Kámo, chápeš, že bojuješ proti Bohu?
Tak. A to tady teda člověče používat ty pomalý komba je k ničemu. Jasně. A tady si koukám hodně na to stejné místo. Máme to. Nádhera. Jo. Takže to má jakoby roll a roll, jasně. Dobře. A tam vždycky hodí úplně přesně stejně. Jo, takhle, jasně, já už to chápu. Ne, nechápu. Nepotřebuji nic strany. Aha. Jasně. Výborně. Alternuj L1, R1. Nádherná práce. Nádherná práce. Jsem si na to normálně legendární hráč. Tak na pořád někam lítám. Tak já mám emergent, že si koupíš novou videohru, jako každý hráč, který hraje tak maximálně FIFU. A potkáš takovýhle začátek, ty vole. Jaký brečete dobový názory na ten začátek? Taky asi hráči hodně brečeli, bych tipnul, ne? No. Toto je teda 2008. Jo. Save. Tohle je 2.7. Co ty bláho. Lagy? Ty vole. Dobře. Tak, máme to? Nádherná práce. Řekni mi prosím, jak se hodnotil Rings of Power? No, já bych řekl, že celkem pozitivně nakonec, protože lidi tomu dávají buď to 0 nebo 10 a prostě Rings of Power jsou podle mě 6 seriál. Prostě seriál, který má potenciál být výrazně lepší, ale rozhodně spousta těch dílů tak byla jakoby výrazně ovlivněná prostě tím, že spousta věcí nebylo podle loru, nedávalo moc jako smysl a tak. Za mě 8 je teda podle mě hodně. Když jakoby vidím, že lidi dávají 8 z 10 třeba tomu House of Dragons, tak to je podle mě takový divný. Já jsem kámaj, co mi snul, ty vole, tady musí být bedna. Tady? Jo, tady je druhá stránka. Taky ne. Další série to, pokud to zabije, toho zdvihne. No jasně, to je přesně kam jak u toho zaklínače, no. Hoddy je 8 z 10, kámo, není. Hoddy je třeba úplně v pohodě 10. Akorát lidi prostě ty vole fakt vnímají píčoviny, které nejsou důležitý. Jo, to je kámo, nic není, ty jo. To je musí být nějaký kámen nebo socha, ty vole, to mi teda kámo zajímá, kde by to mohlo být. Tam musím podívat, kde by to tak mohlo kurně být, ty jo. Tady je safe point. Tady tohle? Jo, výborně. No, takže já prostě vezmu, kicknu, rolnu.
pať. Nádhera. Nádherná práce jako obvykle. Tak. Co to je nějaký bednos? A někam má náhodou v té dvojici nějak zbytečně hodně léčení, tyjo. Oh shit, dobře, beru to zpátky. Beru to zpátky, jo. Nic jsem kámo neřekl. Ty krávo. Tak, mana. Teda, hap, Regenheine. Toto je tutoriál oblast? Jo, tak to zase dává smysl, no, tím pádem. Co by jako bezpět, potom o tom už mluvili a za mě to, že Henry Cavill odchází, tak ten seriál úplně zabije. Počkej. Proč by objevila znova rytmička? Ach jo. Ahoj, Šárko. To je nějaký mezipatro? Ne, to jsme akorát zdát, jo. Ale! Ahoj, kamaráde! Ty krávo. Byste mi vytáhnul ven doslova, jo. Kratos. I do not need your help, Zeus. I can take down this beast. I offer you more than help, Kratos. I offer you power. Oh. I offer you the Blade of Olympus. It was this blade that ended the Great War and defeated the Titans. Drain your godly powers into the sword, Kratos. Only then will you reach your full potential. Why do you aid me now? What I do now, I do for the good of all Olympus. Hmm. I offer you a kidney transplant, no jasně. No je to kámo divný, protože vypadá to, jak kdyby nebyli sjednocený s Athénou v těchto těch věcech. A... Počkej. Tady? Jo. Počkat, co? No? Ledge climb. Ha! No a? Bude mi něco fungovat? What the fuck? Konečně. To jsem potřeboval, no. Výborně. Tak já mám ten poslední drage, že možná zbytečně moc dobrý, ty vole. Buď sobě toho boha a skákej, kamo, imagine mít double jump v reálu, ty vole. To by byla hrozná libeň. Ha! Výborně. Ty kráso. To bylo kámo hodně samotných rukou a nohou. To je člověč vlastně pravda, ty vole, protože lidský tělo je pořád stejný. Už se kámo spamuju nějak pozřadlu. To je takové zvláštní tohleto. Kde pak je kámo můj achievement za... Za to je těch 200 hitů skoro. Dobře, já tam půjdu asi dál, tyjo. Jakože dobrá farma, jo, ale...
Co tady je dveře? Tak se otevřít daj. Aha, výborně. Tak, teďko je stíhne otevřít? Stíhám, výborně. Můžu manu? Nemůžu. Jak já mám dobrý point. Vylepši si meče. Jako Athena's Blade level max. Počkej, já mám vymaxovaný všechno. Aha. To je zajímavý, kámo. Takže vy doslova pokračujete i s těma abilitama, co jste měli, jo. Ha! Co? Kdo mě schodil? Tak hele, čuráci. A dost. Ty bláho, jsi bůh války. Děkuji. Mhm. Chlapi, můžete mě prosím nechat na chvíli? Děkuji. Budeš tam mít dobré zbraně? To mě taky právě kámo zajímá. Tak, teď už to tam můžu normálně přejít. Teda pokud nespadnu. Budeš hrát i nový God of War? Budu no, kámo. A dokonce bych řekl, že docela dost brzo. Nebo tam náhodou nějaká bedna? Já jsem tam něco viděl na kraji. Počkej. Je tam bedna, že jo? Jo. Ó, hezky. Jo takhle, takže toto nejsou Chaos Blade. Toto jsou Blades of Athena a je to nějaká prodohla toho děje, rozumím. OK. Zajímavý. Tak a můžeme jít. Já jsem tak dobrý hráč. Jump, jump. Neuvěřitelný. Nádherná práce. Ahoj, Kira. V Blades of Athena tak se mohlo v prvním God of War dokonce hrát. Jo, takhle rozumím. Jakože na konci hry po dohrání. NGčko. Tak skáču dolů. Jasně. A já tam můžu ještě skočit dolů mezi tím. Pusť se, kraté, pusť. Já chci skočit dolů. No, dobrý. Ty vole. Ty je ta čete, musím říct jednu věc. Je tady výrazně lepší kamera. V té dvojice. Jakože tak výrazně, že to je normálně ty vole jak jiná hra. Tak, to asi zvednu. A můžeme. OK, stihl jsem to. Ahoj Nakato, děkuji. Počkej. To je kámo jak bejt tohle teda. Jo. O, stun.
It will have the strength to destroy. To je čurák! To je takovej píčus ten Zeus, do prdele! To je takovej mamrc! Nagato, děkuji! Už je to nějaký hype pro naše jako vtera, ty vole, děkuji, kámo. No ale... Pořád dávám za damage. Jo. Ale kámo, se s ním, ty vole. Tak seš úplný čurák, já zase odcházím. Děkuju, bratře. Nebo slečno. No. Toto teda bude... Jak já můžu doprdovat tomu tomu vůbec? To se kam zdá, že by to šlo, ty já. Jo, já to ani nemůžu dočnout tak k němu přímo. Jo, takže já tam prostě musím odskočit normálně. Nádhera. Teďka by určitě ten mečuch něco dá zpátky, že jo? Ty tak... Oho! You have acquired the Blade of Olympus. Vole. Ty vole, jak mám to pedále tomu do tomu uhnout? No. Já prostě dám dva hity, abych mi potom zase šel hnedka zpátky, ty jo. Mám ho? Počkej, co se taky stalo? Počkej, tohle je ten kolosus? Jo, no jasně, ty vole, kámo. Je to pravda, ty vole, je to kámo velký jak vnitřek tvojí máme tohle. To je hustý. To je jako s pěknou grafikou, ty vole. Tak, R1. Kratos drainou životní energie kolosus. Kolose. Do meče, výborně. Tak. Tak. To už bude úplně šílená. Holy shit. Tak, drop a jdeme dál. Teda taková vlastně jakoby veliký puzzle tohleto. Mm-hmm.
Tak, můžeme jít. Oh shit. Aha. Takže já musím jít ten střed nejdřív, jo? Výborně. Teďka je to takový váčník z Metinu. Drž se kraté. Zkus si L1 a R1. A co to má jakoby dělat? L1 je blokování, R1 jsou ability. No, to se bylo ve. Oni vás nespadli dolů. To je až později. OK. Mhm. Kamec nevidím. Počkat. Počkat. Římsa, vidím jí? Jo. Nádhera. Více jádra. Já byla zase lano, jo? Počkej. Ha! Co je trochu vadí, tak je to, že ve dvojce, ve trojkách jsou takový úseky repetitivní. Jo. To může být problém, to chápu. Jako zase prostě pravda je to, že třeba jednička byla taková, takovej dlouhý fetch quest, že? Aha. Já jsem vážně spadl. Iš. No. Ještě kousek? Ještě kousek, čete? Nevěřím. Tak, tak se tady chytím toho lona. Au. Aha. Aha, dobře. Takže prej ne. To je zvláštní, dobře. Já teda slezu znova dolů. A potom se muset nějak použít tuto srandu, bych tipnul já. Jo. What? What the fuck, co to má kámo dělat? Počkej, počkej, nechte jich koko přemýšlet, co to je. What the fuck? Jo, jasně, ono to zvedá zpátky nahoru. Jo, se vykývat nahoře. Rozumím. Teď už to je zekam jednoduchý, jo. Ne! Děláš si píči ze mě!
Děláš si ze mě fucking píču! Do píči, tohle je tak retardovaná videohra prostě. Tak se vrátím zpátky nahoru, vole. Stáhnu, vole. Zapnu, vole. A pojedeme znova, vole. Ragnarok, ty vole. More like Ragna dvakrát, píčo. Cože? WTF, co mě zabilo? Co mě teď zabilo? Ten blesk? To, kámo, nevěřím, že tady někdo někdy umřel. Jsem literálně první člověk, který tady umřel za 20 let. To si děláš fakt, píču. Ach, bože. Ragnarok, ty vole. Ragnar, Shadows Die Twice. Máš preběru na vlog venku? Výborně, tak toho chtěla dojít do názvu streamu. A řekni Krysa, jak toho hodí do storyčka. No tam, když tam možná dám zítra já. Třeba zase zvládnu. Dokázal jsem to. Skok? Ne! GG easy. Do you see, gods of Olympus? Do you need more proof than this? What? Placing all of his godly power into the weapon had rendered Kratos mortal, vulnerable to the arms of death. Bloodied and beaten, he knew that to have any hope of survival, he must retrieve the Blade of Olympus. Takže on se jako stál smrtelný, protože vlažil si do toho meče. Tak to je skvělý, kámo. Vlastně se kámo Kratos stal, vrátil zpátky do stavu, na začátku God of War jedničky. Humiliated before his Spartan army, Kratos dragged himself up from the dirt. Skončil ti sup, ano. Takhle vypadá pleb potom, co mu skončí sup. Jako kámo, to asi má jako nejlepší porovnání, který jsem mohl vymyslet, kámo. Dobrá práce. Úplně skvělá. You? Yes, I am forced to attend to this matter myself. Athena refused to undo her mistake. Aha. Imagine caring for a creature. Týpek dorazil konečně. Why? Why would you betray me? It is you who would betray me. Am I to stand idly by while Olympus is threatened? Your hands are already stained by the blood of a god. I will not let Ares' fate be my own. The gods are petty and pathetic, and your rule is weak. I grow tired of this insolence. I am the king of Olympus. And it is my way that is the way of the gods. You must vow to forever serve me. I serve no one.
Jasně. Ona zabije teďko. Znova. Ne! V! Tohle určitě zvládnu. Holy shit. It did not have to be this way, my son. This path is of your choosing. A choice from the gods is as useless as the gods themselves. Even now, as you draw your last breath, you continue to defy me. Everything you have ever known, Kratos, will now suffer because of your sacrilege. You will never be the ruler of Olympus. The cycle ends here. Cyklus? Jaký cyklus? Ty krávo, to si děláš! You will pay for this, Zeus. Be certain of that. As the life drained out of Kratos, the arms of Hades reached out to claim the heart. Jste si jistý, že to je vážně 2007 tohle? Ty vole. But there was more resting on Kratos' shoulders than he could know. Holy shit. Kratos was destined to bring about change so severe that it changed the hills of Mount Olympus. His death was something that I could not allow. Ares! Destroy my enemies and my life is yours! Jasně, to je ten začátek jeho. To byla jeho manželka. F. Aresta nějaká random ženská. You are not meant to die here. Wow. This is not the end. Kdyby tak s ním mohl mluvit? Kdyby to byla třeba Hera? I am the Titan Gaia. Gaia, ancient mother of Earth. What the fuck? I have watched you become a powerful warrior. To přijde, tak to mi fakt nenapadlo. I have been with you through all the events of your life, but I can no longer simply watch. We will help you defeat Zeus. Death is an escape, Kratos. You are a warrior of Sparta. Jste Gaia, ta Gaia je duše země. Only a coward accepts death. I am no coward. Then you must fight. I will show you the way to the Sisters of Fate. Only with their power will you defeat Zeus. Krávo, vzdáš, prdel. Prostě, what the fuck, kámo, to vyprávění. Jako, jsi úplně zblázděl normálně. Takže Gaia ho zachránila. Z nějakýho důvodu prostě. Tedy teďka já nevím. A to je teďka asi úplně jedno. Do pytla. Můžu já to
proskákat nahoru? Nemůžu. Jasně. Cyklus skončí zde, takže řekl potom Kratos Baldurovi, než ho zabil. Počkej, really? Jasně. Je to, máte pravdu vlastně, ty jo. The cycle ends here, a to je pravda. Jo, dá se tady skočit. Chceš objasnit svůj cíl? No tak jakoby teďko mi jasně, teďko se prostě snažíš přežít, že jo, ve zkratce. Že jo, prostě Gaiaky, teďko ti Gaia dala šanci. A teďko je na tobě se dostat ven. Aha. Jsme zpátky v Atenách, Resurrection. Děkuji za achievement. Interesting. Teďko imagine, že mají do Xbox a koukal na PS2. Imagine, že by doma Xbox, ty vole, lol. Ježiš, lol, kámo, ty vole. To jako chápu, no. Víte to tak, kámo, zase upřímně. Xboxáři měli Halo. A early Halo prej byly neuvěřitelné hry, jako jo. Takže ono prostě všechno mělo svoje, no. A Dreamcast měl v Mario 64, že jo? No, to jsou tak, koukám, ty vole, těla těch mrtvých Spartanů. This soldier is dead. Jama, v té si taky tě zdravím, děkuju. Jen na skok pozdravit. I knew you could not be killed. I never lost faith. But our brothers are dead. You can still hold the sword. Spartans do not surrender. Do your God commands. And what of you, my lord? Pegasus. Kůň s křídlama. Dobrý, je to kůň s křídlama, čete prostě. Jo? Nevěřím tomu. Turn back to Olympus, beast! I must face Zeus! You defy the god of war! You are no longer a god, Kratos. Zeus, Olympus, yes, and the blade which holds all your power will forevermore be out of reach. Your only hope is to find the Sisters of Fate and travel back through time to the moment Zeus betrayed you. For only then will he truly be vulnerable. What the fuck, Amo? Takže oni vymysleli. To succeed, you will need more help than I can give. My Titan brother slumbers deep inside his mountain prison. Holy shit. Go. It is time he was awakened. Takže oni vymysleli, že teda Kratos má najít sestry osudu a je požádat o to, aby ho vrátili zpátky v čase. Dnes si vezmeme do ruky ten meč. Holy shit, kámo. Kámo, to je strašně dobrý. Toto je snad normálně poprvé ve videohře, kde cestování časem fakt dává smysl. Ale jakoby fakt je to seriózně poprvé, mi přijde. Křídla minus? Jasně. Tak co vy tady děláte, ty vole? Poletíš ke mně?
Oh shit. Mhm. Tak já mu to se dá vyhnout celýmu tomuhle, jo. Interesting. Jo, jasně, já se nechám zatakratovat a potom dám to. Potom dám tyhle ten, že jo, dash, jasný. Co říkáš na hudbu? Hudba je úžasná. Jediný problém, který zatím mám, tak je v tom, že ta hudba je jakoby až moc epická. A on to pak působí jakoby hrozně divně. A v momentě, kdy všechno je epický, tak není nic. Pamatujete se na Modern Warfare 2? Tam to bylo hodně poznat. Starý Modern Warfare 2. Jo. Zase je to ale pravda, že semka se to hodí jako no. Toto je prostě příběh obozí. CŽ ke čtvrtému místu. Děkuju, Stuartusy, ty vole. Ale byl jsem kámo lepší než Xtapy, takže za mě dobrý. Pojď sem, ty kundo. Nádhera. Aha. Vždycky takhle drainuje tu manu, jo? Aha, mám ptáka? Mám ptáka! Držím ptáka, čete? Dobrý, pták minus. To si děláš, prdel. Ty piči, ta grafika, to si děláš fakt prdel, ale. Toto nemůže být 2007 hra. Fakt nemůže. Oh shit. Nevadí, čete. Nebudeme o tom mluvit, jo? Tak. V pořádku. Dá se tomu opravdu uhnout? Jo, to bude už to ne, jasně. Lair of the Titan. Kde se tady by tady mohlo být teďka? Jak se kámo totálně zněla ta hudba najednou. Ne, můj kůň! Já tě pomstím, Pegasusy. Se dá vyskočit, jasně. Já tam pořád mám svoje čepele, jo. Jasně.
power to lift the fingers of the Great Pan. You must free the Pegasus, Kratos. It is your only passage to the Sisters of Fate. Jasně. Já jsem vlastně spadl dolů. Takže já potřebuji vymyslet jako nějaký způsob, jak zvednout tu jeho ruku, jo. Aha. Jo, možná, že tady to ten kámen třeba na ní schodím? Taky ne, no. Slyším rány. Pozor. Jo, funguje to. Dňá. Za mě jediný cestování časem, co dává smysl, musím připsat Endgame. Nejsem extra fanoušek Marvelu, ale je pravda, že člověk prostě nesmí narušit kontinuitu událostí, který povedly k tomu, že si vůbec tím časem chtěl cestovat. Souhlasím, tam to fungovalo výborně, no. Tak já se to podívat dál. Co jsem, kámo, kde myslím? A jasně, pedny. O, gorgoní oko? Hirvikové gen, ty vole. A to je všechno, jo. Aha. Počkej, jak to můžu skočit nahoru? Můžu. Vaše video je moc dobrý, to jsem rád, si vole. A hele, mám to. Ne, taky ne, jo. Tak já mám přemýšlej, Petře. Čau, Zaxi, zdar. Tohle je fakt zajímavý. Tady ještě zeď, jasně, já jsem ji neviděl. Aha. Ježiš. Nádhera. Do pytle, kámo. Kámo, to jsou kentauři? Vidím to správně? Počkej, to byly kentauři, ne? Já jsem říkal o těm frérům, který měli půlku těla. Satyrové, jo. Ty jsi říkal, že to jsou asi fauni, ne? Fauni to nejsou. Jo. Takže vypadlo to jméno, ty vole. Yes. Pojďte, frajeři. Nejde vás tady nás trochu zase moc, ty vole? Tak je se férovka tohleto. Fauny získá verze satyra. Takže fauny je de facto to samý, co satyr. OK, takže jsem měl pravdu. Pořádku. Super. OK, tady máme Zimsu. A jdem. Zmiz, vole. Dva, tři, čtyři. Jsem rád, že počkaj, než ho domlátím. Podle mě nejlepší cestování časem tak má Steinsky. Kamo, nejlepší cestování časem v dějinách tak má Groundhog Day s Billem Murrayem.
Teďka mi úplně vypadlo, je to nahrobnice odem více? Říkám to správně? No, to je člověče jediný film, to opravdu funguje jako perfektně, jakože fakt perfektně. Tak, minus. Tak, akorát, že můžeme slíct dolů. Finally. To byla kamo hrozně dlouhá prolizačka tohle. To je návrat do budoucnosti. A tak, to je kamo spíš komedie, než aby to bylo cokoliv jiného. O, trolové, ahoj frajere. Jestli to tam vůbec je troll tohle. Tebe jsem dlouho neviděl. Minotaur? Tohle? No troll to není, trolla jsou výrazně větší, no. Ty, tak to mě kam až teďko došlo, že to je Minotaur normálně tohle. Jo, oni mi se vrali kupil tě všechny ability. Jo. Yeah. To je nějaká základní kumba. Tak a je ticho? Na chvíli. Finally. To se právě tebe říká, že trošku přeháněj tu epičnost hudby. Počkej, tak co mám zmáčknout? Jo. Takže to bude prostě R1, jo. Aha, a tohle mi tak hodí zpátky, kdybych chtěl. Ráno vstanu a opařím se čajem. To je český film, že jo? Jo, to se taky vybavuju, to bylo výborný. Takže přijdeš za všechny ability u God of War Evergreen? Jo, že by se to mohlo stát i u Ragnaroku. Dává to smysl. Aha. Píču ten sníh, skurvene, nic nevidím. Můžu vylít nahoru? Nemůžu. Jasně. Bacha! Ježišmarja. Já jsem se kámo zeklal toho držování. No ještě někdy. Čte, prosím, nespoilerujte. Tak. A teďko teda asi nahoru po těle těch kamenech? Vidím to správně? Jo. Let's go. Tak jsme tu. Výborně. Tak skok a jedem. Můj koník čete. Jo, počkej, to je... Prometheus je to? God of war, you live. Ježišmarja. I no longer walk with the gods. Yes. Who has placed you in this torment? Zeus, my only crime was helping mankind. To je pravda. When I took the fires of Olympus to the mortals, Zeus considered it a betrayal as punishment.
He made me mortal and condemned me to be savagely consumed every day by this cursed bird. And then, with the fall of night, I am healed. How long have I been here? How long have I suffered this curse? I truly do not know. A víš, proč potrestala Prometea? Já se tě upřímně to nevybavuju teď z hlavy. Jako bych, že bych to měla vědět, ale nepamatuju se to teď z hlavy. Sakra. Please, ghost of Sparta, release me from my torment. Jo, protože Prometheus dá lidem oheň, no jasně. Jo, děkuji. Takže dáme F, jo. Aha. Výborná práce. Ale! To jsem tak koukám, jako by výborně pomohl, ty vole. Tamhle nějaký kámen? Jasně. Do prdele. Stárne ohromná normálně. Myslíš, že bude rok akorát uzavření trilogie nebo celkově té série? Hele, já člověče akorát doufám, že se z God of War nestane Assassin's Creed. Že vlastně pokud oni jakoby fakt přiznají, že už nemají nápady a chtějí Krata na konci God of War Ragnaroku zabít, tak ať to udělají prostě. Jestli chápeš, že prostě nechceš, aby ta série skončila jako všechny ostatní série. To prostě radši, jak těch her je míň. Ale ať ti lidi ty vole hrajou ještě za 10 let. Já jsem nečetl řeckých váj a pověstí, prostě tě kámo, já jsem z nich i maturoval. Akorát, že já jsem to četl, třeba před 25 lety, chápeš? No, to jsem přehnal, ale... Ještě třeba možná ne, ty vole. No, třeba 22 lety, že jo? Prostě obou jsem zapomněl, co tam všechno bylo, že jo? Jako třeba legendu o Ikarovej si pamatuju, že jo? Nebo nějaký prostě podobný věci. Minotaur, ty vole, a ten, že jo, a bludiště Minotaura a tak dál. Akorát některé ty příběhy jsou trochu zvláštní. Já jsem lepšoval zbraně, teďko ještě ne, myslím. Aha, počkat. Dá se to. OK, 2-7, výborně. Krásný. Další očička. Nádhera. Tak a toto tady nějaký koukám rozbitý most a teďka tam musí být tady nahoru, jo. Tak je to správně. Ne. Nevidím. A... Kraté, můžeš prosím začít útočit? Dá se to přeskočit nahoru? A jasně, výborně. To taky říká na dvojku. Ale God of War 2 se tváří jako God of War 1, akorát všeho je víc. Jakože lepší grafika, výraznější hudba,
výraznější prostě vizuál, výraznější téma, výraznější brutalita a tak dále. Je toho docela hodně na absorbování, no a přijde mi, že už to je možná moc. Ale na to je člověče ještě jakoby hrozně brzo to hodnotit tohle, jo. Jako ten začátek neironicky je skvělej zatím. Tam jako není prostě potřeba to jako nějak dál mega rozebírat. Tohle je zvláštní, tohle je akorát naspátek. Aha. Vážně. Prostě vážně se zabiju tady prostě. Já bych sem bral remake těch třech dílů. Já se člověče obávám, že tyhle ty díly nikdy už remake být nebudou. A to prostě kvůli tomu, že oni by museli zacenzurovat 50% té hry. Jak jsem to pochopil správně já, tak třeba jenom ta prsatá holka, která byla v té cutscéně, tak je tady katnutá. Už jenom kvůli tomu remakeu, a to byl remake na PS3 třeba, jo. Prostě obecně by lidi měli problémy s... Já nevím, s brutalitou v té hře a tak. Jo, ono to je dál, jasně, už to vidím. Jak vezme se, že už ty lidi měli velký problém s 2.18, už je. Že ta hra je brutální. Že ten 2.18 vlastně nemá absolutně žádnou brutalitu, jako. Jako se jako o tom bavili, že jo. Ne, tyhle ty kundy. Really? Jako byste mi fakt nechyběli teda mezi náma, jo? Tak co? Nic, jo. Takže tohle je brutálně, ale skorně v pohodě. Já jsem že skorně neviděl. Nemůžu asi vyhodnotit správně. Nádhera. Tohle jak já moc nepřijím, to je upřímně už. Jako na to teda, že toto je zase normál, tak je to jakoby vážně průser, tyjo. Aha. Jasně. Jasně. Jo. Denisy, čau! Můžeme tady hype pro jednoho z mých nejvěrnějších diváků. Jednoduché obnovení předplatného za Ludlov. Kámo. Rád si vidím, bratře. Mhm. Dneska jsem viděl jedno video o speedrunování v God of War jedničce. Myslíš The Man Who Broke God of War in Half? Jsem to kámo viděl několikrát. Velmi paradoxně jsem ho viděl dneska taky. A bylo to velmi zajímavé to vidět. Doufám, že se pořádně užíváš tuto videoherní klasiku, Denisy. Doslova jsem už měl víc bugů v této hře, jste měli vy všichni v chatu dohromady za celou trilogii. Jo. Normálně, jako by kámo, fakt by se to má jako posral prostě z toho, co jsem tady viděl. Jak si myslíš, že jsou starší God of War brutální? Já bych kámo řekl, že dneska už ta hra brutální není. Že prostě takový to urvávání hlav je vlastně normál. S tím, že jediný, co je tak jakoby dneska přes čáru, tak jsou ty kozatý holky. To je všechno. Protože prostě samozřejmě jakože ty vole, to, že zabíjíš lidi a tak dále, tak to je v pohodě, že jo.
ale prsa, ty píčo, ne. Před Bohem, ne. No. Aha, skvělý. Takže já to musím vzít tudy. Jo. Interesting, vyblám. Proč jsem prostě nedá vyšší věkový hodnocení? Protože, kámo, jakmile hra je 18+, tak ta hra zákonně ti prodává výrazně méně kopií. Výrazně méně kopií třeba. No. I zase ta čeče, protože přesně to pro tu hru i reklama, jako no. Že to je prostě 18+. Kámo, může prosím tato gargoyle, nebo co to je, jít do prdele? Nemůže. Už se respawnuju, skvělý. Painful, ty blá. No a akorát teďko třeba zase ty vole za víkend spadnul jakoby novej videoherní milník. Takže se uvidí, no, protože teďko vlastně nejprodávanější hra za týden tak je Call of Duty 2 Modern Warfare teďko nevím. Že to je úplně neuvěřitelný. Dokud vlastně to je zajímavý data, ta hra vydělala za 3 dny 800 milionů dolarů. Jo. Neuvěřitelně. Tyhle. To se dělá špadelné prostě. Může já vůbec si harpie zabít? Jo. Já to tam můžu zablokovat. Ty krávo a dost. Vypadněte, kundy. To ty opeřený kundy. No. Super. Další. Tak maximální fokus, ty vole. Jo. Výborně. Zatím všechno podle plánu. Jsem teďko nad ním. Jo, jasně, už to vidím. Jo. A ten nás Blades. Rampage of the Furies. Aha, výborně. Tak schválně. Jo, to je tohleto. Tak já byl úplně úžasná a byl to tohle. To je strašně mý. Je to pořád ještě sí. Jo, protože R1. Klaudy, jestli budeš být gadovor, dřív než ho skvělu stopalu, tak se asi pojebu. Ano, budu ho mít dřív. Já vám nemůžu říct kdy, ale budu ho mít dřív. A vychází to 9.
Minus oko. Typhoon z Bane? OK, tak to je kámo dobrý hluk tohle. Jak, tak nemám žádný už jiný cíl, co? Co vidím? Tak, pojďme dál teďka. Aha, skvělý. Chceme šetřit manu? A co jsme do toho člověče úplně moc nechce? Jo, chcem. Už to vidím. Mhm. Nádhera. A to chceš jako hrát Ragnarok, Ragnarok ty vole, stihnu trojku to hrát. No, to člověče právě se nejsem moc jistý, co stihnu. Ale to jako, já se prostě nějak poradím. Možná, že se tebe s to vrátím z Butchera, dáme nějaký random stream třeba, ty vole. Tak. Zatargetuju. A skáčeme, jo? Kundej, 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 kundej. Ah! Kámo, oni mě fakt zabiju normálně. To mě poser. Holy shit. Já jsem nebyl schopný jakoby natáhnout útok, ty vole. U nich. A děkuji, checkpointe. Miluju tě. Výborná práce. Dá se li vyhrát dneska nejde takovej homus? No hlavně mi člověče přijde, že dneska už taky hráči nechtějí. Takový to klasický násilí prostě. Že taková ta doba her jako je Carmageddon už je pryč. A naprosto upřímně přijdeme, že dneska spoustu z nás už to ani jakoby nebaví. Jo. Jsou hry, ve kterých se to pořád jakoby drží. A to je OK. Ale dneska spíš podle mě lidi zajímá jakoby kvalitní gameplay. A za třeba Doom, jako Doom Eternal, a tak ten byl takový, jaký měl být, že? Ty kamo, ta hudba je úplně neuvěřitelná, kurva. Dá se do piči nějak otevřít tohle? Prostě musí nějak jít, sakra. Přece přemýšlej, možná... Ne, taky ne. Vážně jsem schopnej tady prostě umřít, jakože fakt tady, specificky, jo. Teďka mě kámo zajímá, co tady hra vymyslí. Dobrý, to hlavně jsem. Já nehraju hry, to je práce streamerů. Já člověče zvažil, že bych možná ty hry ani nehrál, ale vždycky se akorát pustil nějaký předehraný gameplay a do toho se bavil s chatem. To bylo jakoby jednodušší, rozumíš?
Já se posadu normálně, fakt, ty vole. Píči.